Vítám vás u dalšího dílu svého podcastu. Dnes budeme dále pokračovat v mé pracovní cestě. A o čem všem bude řeč? Minule jsme skončili tím, že jsem nastoupil do nadace do své občanské společnosti na pozici koordinátor a PR v Pomozte dětem. Takže dnes se dozvíte to, co všechno byla moje práce, co vše jsem dělal a co jsme za první čtyři roky mé práce v Enros vše udělali a na jakých jiných projektech jsem ještě pracoval. Tak pojďme na to. Ahoj, jmenuji se Honza a vítám tě u podcastu Placák. Angličtině high five nebo plácnutí. Tento podcast se jmenuje osobnímu rozvoji, vzdělávání a také plnění tvých snů. Určitě každý z vás má nějaký sen, co by chtěl v životě dělat. A není nic jednoduššího, než se o to pokusit. Plný začátek mého působení v nadaci byl vlastně tím, že Jana Vožechová, která byla dříve manažerkou Pomozte dětem, se mi ozvala, že by chtěla natočit nějaká videa pro pomoci dětem. Dříve jsme s Janou spolupracovali, takže navázat na tu spolupráci, kterou jsme měli, nebyl vůbec žádný problém. Takže když jsem dorazil do nadace, takže jsme vymysleli společně nějaký asi tři nebo čtyři videa a měli jsme začít videem, které se jmenovalo Den s kuřetem. Mělo to být v podstatě takové vtipné video, které ukazovalo, jak kuře celý den pracuje a co všechno dělá. V den natáčení, kdy jsme, kdy jsme, se pustili do práce, tak při jedné scéně jsme natáčeli počítač, počítač vlastně v nadaci a měli jsme tam stránku nadace rozvoje občanské společnosti, nebo teda spíš stránku pomoci dětem a vyblikával tam v novinkách u jejich, na jejich stránkách na mě inzerát na pozici koordinátor PR a marketingu. Tenkrát jsem se ptal Jany, jestli je tahle pozice stále volná, a ona mi říkala, že jo, tak ať to zkusím. Takže dal jsem dohromady životopis, poslal jsem ho do nadace a. Zhruba, zhruba dva dny po tom, co jsem životopis poslal, tak se mi ozvala Jana, že mám přijít na pohovor. Na pohovoru jsem byl s tehdejší ředitelkou Hankou Šelhánovou. Ještě tam byli přítomni další, další dva lidé, samozřejmě i společně s Janou Vožechovou, která by mi dělala vlastně nadřízeného. Po pohovoru mi řekli, že se rozmyslej a že mi dají vědět. No a když jsem šel dolů si povídat vlastně s Monikou Rážovou, která v té době dělala koordinátorku projektů a koordinátorku akcí, tak během chvilinky za mnou přišla Jana, že jsem byl na tuto pozici vybrán. A tím začala moje práce v nadace dozvoje občanské společnosti. Do nadace jsem nastoupil v únoru roku 2015 a i hned jsem se musel pustit do velké kampaně, která vlastně vrcholila Pořadem v České televizi na Velikonoce. Mým prvním úkolem bylo určitě nějakým způsobem dát dohromady outdoorovou kampaň, zorientovat se, zorientovat se ve všech, ve všech aktivitách, které, které pomocně dětem dělalo, nějakým způsobem nastartovat sociální sítě, nějakým způsobem začít dělat příspěvky do novinek na web ale nejenom, nejenom na web, na web pomoci dětem, ale také na web nadace rozvoje občanské společnosti. Měli jsme nasmluvané docela zajímavé partnery, tenkrát se nám podařilo domluvit se s firmou, která dělala reklamy na lavičky, to jsme měli celé zdarma, takže jsme dva roky po sobě mohli mít reklamní kampaň na lavičkách. Pak jsme se domluvali s mobiliářem Prahy a s dopravním podnikem, aby jsme mohli mít některé plagáty umístěné přímo v autobusech, v tramvajích a případně v metru. To se nám nakonec podařilo. A nakonec, co se povedlo, tak se povedlo domluvit, domluvit vlastně první billboardovou kampaň na volných plochách od firmy BigBoard. Už když jsem nastoupil, tak jsem Janí Vožechový říkal, že by bylo dobré, aby sbírka měla nějakou známou osobnost, nějakého patrona. Začali jsme tedy hledat, kdo by byl na tuto pozici nejvhodnější nebo kdo by, kdo by, byl oblíbený, oblíbený u našich u našich přispěvatelů a nakonec jsme se nějakým způsobem dostali k, k jménu Marie Doležalové. Maruška v té době byla známa nejenom, nejenom svým hraním v seriálu Comeback, ale také, také díky, díky své knížce Kafe a cigárka, která byla na poměrně dost vysoké popularitě. No a tak jsme vzali telefon, sehnali jsme na Marii, Marii kontakt a Jana ji zavolala, dali jsme si s ní zkusku, Marušce se to moc líbilo a vlastně kejvla na naše partnerství a začala dělat patrona sbírkařů. V té době vlastně už jsme vymýšleli, co bude na všech plagátech, vznikl nějaký první nástřel té kampaně a abychom ukázali Marušku, tak na billboardy jsme vymysleli, že bude fotka, kde bude Marie společně s kuřetem. Takže na jeden den jsme domluvili velké focení, domluvili jsme, domluvili jsme vizážistku, domluvili jsme studio, přivezli jsme tam kuře. No a problém byl v tom, že jsme neměli nikoho, kdo by byl v kuřeti. Takže moje práce jako koordinátora PR marketingu tak byla i to, že jsem si vlezl do maskota a proběhlo focení s Maruškou a já jsem se vlastně dostal na billboardy, i když jsem byl vyfocený v kostýmu kořete, ale vždycky jsem svým kamarádům říkal, že jsem na billboardech, ale že mě vůbec nikdo nepozná. V té době to byl 17. ročník pomoct dětem a byl samozřejmě zakončen stejně jako každý. Vždy vrcholil české televizi během Velikonocí tím slavnostním večerem, kdy tento, tento rok ho moderovala Jolana Voldánová a bylo to vlastně udělané formou koncertu pro kuře. Měli jsme tam zase stejně jako každý rok velice zajímavé hosty a do sbírky se tento rok vybralo 7 milionů 756 649 korun. Takže si myslím, že je velice dobrá částka. Ale samozřejmě naše cíle byly mnohem větší, takže jsme chtěli zapracovat i na další kampani příští rok, aby jsme vybrali více peněz. V létě potom proběhla akce, která už byla po několikáté, která probíhala v České skalici. Naše nadace dostala od pana Čericha darem vilu v České skalici. Vilu Čerich můžete znát třeba z filmu Odcházení Václava Havla. Naše nadace pořádala ve Vile Čerych seminář, který sloužil jako setkání neziskovek. Vždy tam bylo otevřené nějaké téma aktuální, které se řešilo v občanské společnosti a mezi neziskovkami. Byli pozvaní odborníci a probírali se tam tyto témata. Další věc, která odstartovala v roce 2005, 15, když jsem nastoupil do nadace, tak bylo znovu obnovení vlastně natáčení reportáží, kde peníze pomáhají. Dříve pro pomoci dětem tyto reportáže natáčela Česká televize, ale jelikož já jsem měl zkušenosti s natáčením a měl jsem kontakty i na redaktory, tak tak jsem nakonec naplánoval, naplánoval, několik natáčecích dnů. Nakonec jsme z toho natočili nějakých 26 videí, kde každé video bylo o jedné neziskovce a začínali jsme, začínali jsme v organizaci Jahoda a pak jsme navštěvovali postupně každou organizaci, která nějakým způsobem získala podporu od pomoste dětem v předchozích ročnících, abychom ji nějakým způsobem propagovali a ukázali, kde peníze pomáhají. Tak a máme tady rok 2016. V roce 2016 tak došlo k velkým změnám. Vlastně v té době jsme vymýšleli, jakým způsobem zaujmout naše sbírkaře a jakou udělat akci, která by, která by nám zvýšila výtěžek v Pomoste dětem. Takže tenkrát jsme společně s agenturou LabStore, s naší, s naší manažérkou Janou Vožechovou a s ostatníma členy týmu Pomoste dětem brainstormovali a vymysleli jsme, že každá nezisková organizace, která má nějaký sbírkový projekt, má něco, co vlastně dává za ten příspěvek do kasičky. Takže jsme tenkrát vymýšleli, jako co bychom mohli dávat my, aby to bylo jako zapamatovatelné a aby to bylo hlavně ve spojení s pomoste dětem. No a vymysleli jsme peříčkovou brož. A že uděláme takzvaný peříčkový den. První, co jsme museli udělat, tak bylo vymyslet nějakým způsobem, jak uděláme a vyrobíme tu peříčkovou brož. Tenkrát jsme dlouze, dlouze vymýšleli nejenom, nejenom jakoby z čeho bude ta peříčková brož vyrobená, ale také, kdo, kdo nám tu brož bude vyrábět. Potřebovali jsme mít náklady co nejnižší, nechtěli jsme to zadávat nějaké firmě, ale chtěli jsme, chtěli jsme aby to bylo doopravdy hodně neziskové, aby to, aby to vypadalo zajímavě takže se vymyslelo, že peříčko, aby bylo co nejvíce podobné peříčku do opravdy toho velkého kuřete, což je ten náš maskot pomoste dětem, tak bylo peříčko se pštrosa, jelikož pštros se jednou ročně opéřuje, takže setře se, setře se svoje staré peří. No a to jsme dostali darované od jedné firmy, která nám ho dokonce i obarvila na žluto, pak jsme vyfundraizovali, vyfundraizovali, bavlnku a spínací špendlíky a když se tyto tři věci spojily dohromady, tak z toho vznikla peříčková brož. Pak už bylo potřeba jenom to, aby nám ty peříčkové brože někdo vyrobil. Takže po dlouhém vymýšlením, komu to budeme zadávat, že, že do toho zapojíme neziskové organizace, kterým pomáháme, že to budou dělat děti, nebo že to dáme do nějakých, do nějakých, dílen, dílen na školy, tak nakonec jsme vymysleli to, že do toho zapojíme české věznice. Zapojili se tenkrát ženské věznice a i pánská věznice, no a udělené nám fakt jako velké množství pírek, které jsme mohli využívat a vlastně využíváme do dneška. No a tím vznikla vlastně naše peříčková brož, která je dodnes. Teď už nemáme jenom peříčkový den, ale máme peříčkový týden. E, naši dobrovolníci e, i tento rok prodávali peříčkové brože e, za příspěvě do kasičky 50 korun. Další část této kampaně tak byl videospot. E, tento videospot, jelikož se v předchozím roce stala tváří, tváří pomoci dětem Maruška Doležalová, tak jsme věděli, že tváří, tváří tohoto spotu bude určitě Maruška. A našli jsme režiséra, kameramana Jirku Diviše, který nám natočil moc krásný spot, který byl černobílý a jediné, jediné, co vlastně měl barevné, tak bylo vlastně to žluté peříčko, do kterého Maruška foukla a vlastně říkala, že pomoc je lehká jako pírko. Takže jsme tím chtěli ukázat, jak je jednoduché, jednoduché pomáhat a že by, že by každý se měl zapojit do tohoto pomáhání. No a druhou částí této kampaně byly plagáty a vlastně fotky, fotky našich tváří, které nás podpořily. A jelikož jsme nechtěli nějaké známé osobnosti další, ale chtěli jsme ty běžné lidi, kteří nějakým způsobem pomáhají, tak jsme uh, našli uh, vlastně nové tváře té kampaně, uh, což byli uh, lidi, kteří se nějakým způsobem zapojovali do pomoci pomoci dětem. Jedním z tváří byl třeba Lukáš Skála což byl člověk, který vlastně přispíval společně s firmou, kde tenkrát pracoval do naší sbírky. Byl tam také Jiří Slovík, což byl hodnotitel z Plzeňské univerzity a byly tam také hodnotitelky Katka Kroupová a Adéla Hanáková a poslední, kdo byl také tváří, tak byl Jiří Kocourek, který v pomoci dětem začínal, když sbírka vlastně vznikla společně s českou televizí, tak vlastně koordinoval, koordinoval ty první, první, roky vlastně sbírky Pomoste dětem. Tyto fotky nám nafotila výborná fotografka Marta Režová a grafiku, grafiku nám vlastně potom vytvářel Labstore, který při focení této kampaně, tak každou tu osobnost nějak, nějakým způsobem vlastně spovídal, pokládal jí otázky a na základě těch odpovědí dali dohromady pro každou tu osobnost důležitou větu, která ukazovala tu lehkost pomoci a to, proč vlastně naší nadaci pomáhají nebo proč pomáhají projektu pomoci dětem. V té době se určitě zase pokračovalo na outdoorové kampani. podařilo, se nám, podařilo se nám nejenom, nejenom dostat na, na billboardy, ale zase zpátky na lavičky. Dostali jsme se na, znova na nádraží, dostali jsme se zase do MHD po Praze, ale tento rok jsme se dostali do MHD i po celé České republice. Měl jsem domluvené, domluvené různá města, ve kterých se objevily plagáty v autobusech, což bylo super. V té, době, v té době se mi podařilo vše mít nějakým způsobem jenom za cenu tisku, takže se nám podařilo vše i za velice, velice dobré peníze. V té době také natáčel pro. Pomozte dětem videoklip Tomáš Krejčí společně se zpěvačkou Markétou Irglovou, která naspívala písničku Stačí si říct. Tento videoklip můžete najít u nás na YouTube pomoci dětem. Podařilo se nám se domluvit s Českou televizí, že zase začala natáčet reportáže, které měly být puštěny, puštěny během přímého přenosu. Tenkrát k nám do nadace nastoupila... Uh, Zuska Ješková, která mi pomáhala s PR a ta vlastně produkčně zajistila veškeré natáčení s úžasným režisérem Davidem Slabým. Uh, já jsem měl tu možnost uh, se seznámit třeba s kameramanem Tomášem Kobolkou, uh, který, uh, který část, těchto, uh, část těchto medailonků natáčel. Myslím si, že vznikly fakt moc hezký videa. David dokázal, dokázal tyto videa udělat velice citlivě, ne, nejsou takovým tím vydíravým způsobem, ale ukazuje, ukazuje to, že ta pomoc má smysl, ukazuje ty životní příběhy nejenom těch rodičů, ale i těch dětí. A myslím si, že to bylo zase velice, velice dobré zpestření, zpestření toho přímého, přímého přenosu. A když je řeč o přímém přenosu, který byl na Velikonoce, tak tento ročník se nám podařilo vlastně dostat konečně natáčení mimo českou televizi. Vlastně tento přímý přenos vznikl v La Fabrice. Měli jsme vytvořená dvě pódia, na jednom, na jednom malém pódiu se vlastně uváděly ty peníze, které, které lidi posílali, jaký je stav, ale byly tam i různí, různí hosté, vtipné scénky. To bylo pódium, které moderovala Maruška Doležalová a hlavní pódium, které moderovala Jolana Voldánová, tak to bylo to koncertní, kde vlastně vystupovaly vystupovali různé známé osobnosti a každá ta známá osobnost dala nějakou, nějakou písničku. Pomost dětem. Během, během, tohoto večera byly puštěné, puštěné, i ty medailonky, takže myslím si, jako, že se to velice, velice povedlo. No a v 18. ročníku sbírky pomoci dětem se vybralo krásných 7 965 934 korun. Takže super. No a už tenhle ten druhý rok se vlastně v nadaci tím, jak se to pořád měnilo a posouvalo, tak i moje pozice už nebylo jenom, jenom pracovat pro pomoc dětem, ale začalo se to překlápět i do dalších činností. Tento rok jsem poprvé, poprvé nějakým způsobem měl možnost vyzkoušet organizovat vzdělávání. V té, době, v té době jsme vlastně nějakým způsobem navázali spolupráci s Prahou 5 a podařilo se nám uspořádat takzvané vzdělávací snídaně pro neziskové organizace Prahy 5. Těch snídaní byly to myslím, že tři nebo čtyři snídaně. Každé se zúčastnilo zhruba nějakých 15-18 účastníků z neziskových organizací. Byl tam vždy lektor na nějaké zajímavé téma, které bylo pro neziskové organizace důležité. Myslím si, jako, že to byla velice, velice dobrá akce. A pro mě to byla zase zajímavá zkušenost v tom organizačním způsobu, jakým způsobem organizovat akce a dělat něco jiného. Bylo to pro mě fakt jako hodně důležité. naučil jsem se na tom zase spoustu spoustu zajímavých věcí. Ono celkově vlastně za ty první dva roky tím jak tím jak se těch věcí dělo strašně moc. Tak jsem získal spoustu jako nových, nových dovedností a už už jsem nebyl jenom jenom kameraman, ale dokázal jsem zařídit nějaký základní produkční činnosti, dokázal jsem, dokázal jsem nějakým způsobem dělat organizační podporu formou vytváření různých dokumentů, tabulek a začal jsem pronikat celkově do toho světa nezisku a to, jakým způsobem, jakým způsobem vlastně v tom nezisku ty věci fungují. Tento ročník jsem také začal pracovat na projektu Neziskovka roku, jelikož, jelikož vlastně v nadaci někteří kolegové, kteří na tomto projektu pracovali, skončili, tak jsme se rozhodli s Janou Vožechovou, že vlastně Neziskovku roku převezmeme a nějakým způsobem na ní začneme pracovat. Co to všechno obnášelo? V té době, v té době vlastně Neziskovka roku měla tři části hodnocení, Toto ocenění, ocenění vlastně oceňovalo řízení řízení neziskové organizace a vlastně každá, každá organizace, která se do tohoto ocení přihlásila, tak vlastně procházela nejdříve takovým formulářem zpětnovazebním, do kterého, do kterého vlastně odpovídala na určité otázky, které se týkaly řízení řízení neziskové organizace. Byly tam věci, které obsahovaly otázky na fundraising, na strategický plán, na finanční plán, ale také na PR, PR a marketing organizace, jestli organizace dokáže o sobě, o sobě dát vědět, ukázat se. Jakmile všechny organizace vyplnily tenhle vstupní formulář, tak vlastně jim byly přidělené body. A na základě těchto bodů bylo vybraných 15 organizací ve třech kategoriích, vlastně v každé kategorii pět. Byla to kategorie malá neziskovka, střední neziskovka a velká neziskovka. No a tyto organizace jsou potom hodnoceny, hodnoceny přímo u nich v organizaci, kdy k ním jede hodnotitel, jeli k ním vždycky dva hodnotitele. Moje práce bylo bylo nejenom, nejenom pomáhat a provést ty organizace tím vstupním formulářem, být jim, být jim pomocnou rukou, ale zároveň zároveň vlastně obvolávat ty organizace, které ještě, ještě něco nedoplnily a pomáhat jim pomáhat jim s tím, aby, aby se tak stalo, aby to udělali co nejlépe. Další část, co jsem měl na starost, byla organizace toho hodnocení přímo do těch organizací, kdy vlastně do těch organizací jezdili dva hodnotitelé. Ty neziskové organizace tam byly z celé České republiky, takže to bylo vždy domluvení nějakého hotelu, když to bylo někam dál mimo Prahu, vybrání vhodného termínu, Informování neziskovek o tom, co si mají všechno připravit, jaké mají dodat podklady do uh, ceny veřejnosti, poněvadž i veřejnost hlasovala o tom, uh, která, která z neziskovek se jí líbí nejvíce. No a pak uh, to byl samozřejmě slavnostní večer, který jsme společně s Janou nějakým způsobem dávali produčně dohromady. Uh, v takový ty fundraisingové věci, jako jednání s partnery, spisování smluv a takový to hlavní domluvání toho slavnostního večera, tak bylo více na Janě, ale já jsem tam měl takové ty koordinační činnosti a už organizování i toho slavnostního večera, které v té době probíhalo v divadle Archa. Slavnostní večer neziskovky roku v tu dobu probíhal vždy v listopadu. Myslím si, že. Ten první ročník na to, že jsme to dělali všechno dosti narychlo, tak si myslím, že se velice, velice poved. A velice rád na to vzpomínám zase. Stejně, jak jsem říkal před chvílí, naučil jsem se na tom spoustu zajímavých věcí. No a máme tady rok 2017. Můj třetí rok v nadaci. a už to nebylo jenom zapojení do pomoci dětem, ale vlastně celkově zapojení do více projektů, více projektů nadace. Samozřejmě, že jsem se pořád nějakým způsobem podílel na koordinaci PR, ale jelikož jelikož tam byla uh, Zuzka Ješková, tak už uh, spoustu věcí převzala ona. A na mě, na mě potom zůstávaly zůstávali takové ty věci ohledně, uh, ohledně outdooru. Uh, tento, ročník, tento ročník jsme chtěli zase jako trošku jako něco ušetřit, takže ten outdoor, uh, outdoor už nebyl tak velký, jako byly ty první dva ročníky, kdy jsme opravdu chtěli být co nejvíce vidět, aby prostě jsme zase oživili, oživili tu sbírku, aby jsme, aby jsme mezi těmi lidmi... Uh, udělali nebo zvýšili ten pocit toho, že to kuře, kuře, tady pořád je a že pořád, pořád potřebuje tu jejich pomoc a aby jsme, aby zvýšili nějakou vizibilitu vlastně celého toho projektu a důvěru vlastně těch lidí v to, že to pomáhá na správném místě. No na tento rok jsme aby jsme to měli jednodušší a aby jsme nevytvářeli zase jako nějaký nový materiál, takže jsme využili stejné spoty, které jsme měli natočené s Maruškou, využili jsme stejné plagáty, akorát jsme je, akorát jsme je trošku změnili, použili jsme jiné ty tváře, dali jsme je zase na jiná místa a z peříčkového z Peříčkového dne jsme vlastně tenhle ten rok udělali Peříčkový týden. Peříčkový týden jsme vlastně startovali uh, už před velikonocemi, uh, aby, uh, aby to mohlo proběhnout uh, nějakým způsobem zajímavě. Uh, v té době, v té době byla uh, nově manažerkou, uh, manažérkou dětem Zlatka Kasová. Uh, Jana Vožechová se stala uh, průběhu, průběhu toho roku 2017 zástupkyní, zástupkyní ředitelky uh, a už na tom pomoste dětem uh, už jenom jakoby pomáhala zlatce a ostatním. Uh, celá ta, uh, celý ten peříčkový týden uh, měl vrcholit, uh, vrcholit uh, velikonočními trhy na uh, stanoměstském náměstí. A chtěli jsme udělat uh, fakt jako nějakou velkou akci, takže se uspořádal velký koncert, měli jsme tam pódium, měli jsme podporu, podporu, vlastně tehdejších organizátorů těch velikonočních trhů. Podařilo se mi sehnat nějaké známé osobnosti, vystoupil tam třeba Sámer Isa, byli tam, byli tam potom i, měli jsme tam potom našeho dlouhotrvajícího partnera Jirku Hadaše, který, což je jako úžasný, úžasný kouzelník, kterého mají děti hrozně rády, takže ten, ten tam nesměl chybět. Celý ten, celý ten Celou tu akci na Staroměstském náměstí moderoval Kuba Voříšek, což je moderátor moderátor zpráviček z ČTDčko. Takže zase, aby jsme, aby jsme vlastně těm dětem, těm mladým přiblížili, přiblížili tu osobnost a aby jsme to kuře spojili s někým, jako je, jako je tvář Dčka, tak jsme využili Kubu Voříška. Myslím si, jako, že ta akce se velice povedla. Natáčela se tam i reportáž, reportáž přímo jakoby do přímého přenosu. Přímý přenos probíhal ve studiu České televize, moderovala ho Jolana Voldánová společně s Maruškou Doležalovou, vystoupili tam zpěváci a známé osobnosti, tenhle ročník tam byl třeba Ben Kristoval, Marta Jandová, Lukáš Pavlásek nebo Marek Stracený. No a v v květnu, když skončil uh, 19. ročník sbírky pomoci dětem, tak jsme měli úžasný výtěžek 10 milionů 178 497. Takže se nám podařilo zase tu částku jako oku zvednout, což si myslím, že je fajn, že vlastně každý, každý ten rok od té doby, co jsem nastoupil, byl z, pořád jakoby zvedající se, což je super. Netvrdím, netvrdím, že to je uh, mojí prací, jako vždycky. vždycky to bylo prací celého týmu uh, a hlavně štědrostí, štědrostí vlastně těch uh, přispěvatelů. Myslím si, jako, že je úžasné vidět, že lidi, lidi pořád mají tu chuť pomáhat a podporovat, podporovat děti, které tu pomoc potřebují. tenhle ten rok tak pro mě byl, pro mě byl také jiný v tom, že jak už jsem říkal, tak se omezila ta činnost pomoci dětem z mé strany a já jsem v roce 2017 měl na starosti vzdělávací program, který byl 120 hodinový, byl to akreditovaný, akreditovaný kurz manažéra neziskové organizace, byl to jakoby rekvalifikační kurz pro lidi z neziskových organizací nebo pro lidi, které chtěli pracovat v neziskové organizaci. Celý tento, celý tento program byl financovaný částečně z České spořitelny, část si hradili sami, sami, ty účastníci. Obsahovalo to, obsahovalo to asi 12 kurzů. Byli tam lektoři jako Hanka Frištenská, Pavla Gomba, Petr Vrzáček, Marek Šedivý, Lenka Deverová, Mirka Nebuželská, finanční ředitel člověka v tísně Honza Kamenický a spoustu, spoustu dalších lektorů, které, které učili, učili, vlastně manažéry z neziskových organizací tomu řízení té neziskové organizace. Takže každý ten kurz byl věnovaný jednomu tématu. Ty, účastníci si, se mohli dozvědět úplně o všem. Na konci všichni skládali zkoušky, jak písemné, tak ústní. A nakonec, nakonec, vlastně tímto kurzem prošlo 16 zástupců neziskových organizací. V prosinci všichni dostali slavnostně certifikát. Pro mě to bylo fakt jako organizačně už jakoby zase mnohem náročnější, náročnější akce, stejně stejně jako akce na Staromáku, tak už jsem si tam zase vyzkoušel spoustu spoustu dalších manažerských dovedností. I tento rok jsme samozřejmě společně s Janou Vožechovou nějakým způsobem dávali dohromady ocenění neziskovka roku. Zase to, byl, zase to byl trošinku jiný ročník. Měli jsme tam jiné partnery, jiné neziskovky, ale tím, že jsme si to vlastně v ten předchozí rok vyzkoušeli, tak už nám to šlo jako po másle a už to pro nás nebylo, nebylo tak složité. A nechtěli jsme, nechtěli jsme vyloženě jako ty věci tolik měnit. Jediné, jediné co se vlastně v tom ročníku změnilo, tak byl, bylo zjednodušení, zjednodušení toho vstupního formuláře, kdy se vlastně snížil počet těch otázek. Vlastně po každém, po každém skončení toho ročníku tak jsme měli takový zpětnovazební seminář, kde jsme se sešli vlastně s těma účastníkama té neziskovky roku a získávali jsme od nich nějaké informace, co pro ně bylo těžké, co pro ně bylo naopak lehké, v čem jim to pomohlo, kam je to posunulo. Ale zároveň jsme se sešli i s, ze zástupci partnerů tohoto ocenění a nějakým způsobem jsme probírali, co všechno by šlo změnit No a na základě tohohle jsme se potom rozhodli rozhodli vlastně změnit ten systém systém vlastně vstupního formuláře, aby ty organizace neměly, neměly to vyplňování tak složité, ale aby to zase nějakým způsobem nesnížilo tu hodnotu hodnotu toho hodnocení těch organizací. Ten systém toho hodnocení neziskovka roku tak vlastně vznikal u nás v nadaci ve spolupráci s Petrem Vrzáčkem, který je vlastně dnes předsedou správní rady. A podílel se vlastně na vytváření toho, toho hodnocení i náš bývalý, náš bývalý finanční manažer Petr Hořeš. Takže s těmito dvěmi jsem probíral, probíral vlastně i ty změny, nějakým způsobem jsme to nově nastavovali, aby to bylo pro všechny strany zajímavější. Neziskovka roku byla završena zase slavnostním večerem v divadle Archa. Tento ročník jsme zase chtěli udělat trošinku jinak, takže si myslím, že se to povedlo. Všichni, všichni, říkali, že se jim tento večer líbil. No a máme tady rok 2018. V roce 2018 se v nadaci na pozici manažerky pomoste dětem dostala už tady zmiňovaná fotografka Marta Režová, jelikož, jelikož měla s náma za ty dva roky focení, focení během, během, kampaně velice dobré zkušenosti, tak byla ráda, že se mohla, mohla zapojit do, do toho pomoci dětem i tím, že, že se stala vlastně manažérkou. A tento, tento ročník, tento ročník jsme zase pojmuli trošinku jinak – ve spolupráci, ve spolupráci s LabStore se vlastně, se vlastně vymyslelo, vymyslela kampaň, nová kampaň, vlastně indiánská, kdy vlastně známé tváře, které budou v přímém přenosu vystupovat, tak se převlíkly za Indiány. Video spot nám natáčel zase Jirka Diviš, režíroval i natáčel a nafotili jsme, nafotili jsme tyto známé osobnosti, nafotila je zase Marta Režová a ve spolupráci s Lapstore jsme udělali zajímavou indiánskou kampaň, která, která vlastně běžela i v české televizi a vyzývala, vyzývala vlastně všechny, všechny, lidi, aby se přidali do našeho kuřecího kmene a pomáhali, pomáhali dětem společně s kuřetem. Tento rok byly trošinku jiné medailonky pro pomosty dětem. Společně, společně vlastně s režisérem Davidem Slabým jsme vymysleli tu změnu, že tím, že jsme měli vlastně ty tváře, kde, kde vlastně byla Maruška, byl tam zpěvák Pavel Celta, byla tam kapela Opěta Radeček a byl tam zpěvák Pavel Vítek tak jsme, tak jsme, vymysleli to, že natočíme s těmito osobnostmi i ty medailonky v těch neziskových organizacích a bylo to vlastně pojmutý tím, že vlastně tam jeli na náštěvu a měli možnost si vyzkoušet něco zajímavého. Takže Pavel Vítek jel do organizace, která třeba trénuje asistenční psy, a mohl, mohl se seznámit, seznámit přímo s tím, jakým způsobem se pracuje s asistenčním psem, jakým způsobem může být ten pes přínosný. Maruška Doležalová byla v organizaci Hornomlínská, kde se poskytuje osobní asistence dětem s tělesným, tělesným a mentálním postižením, takže si měla možnost vyzkoušet jaké to je pracovat s těmito dětmi. Pavel Calta si vyzkoušel, vyzkoušel no, Pavel Calta navštívil, navštívil vlastně organizaci TamTam, -Tam, která pracuje se sluchově postiženými. To bylo taky velice hezké natáčení. A opět Aradeček, ty, s těmi jsme vyrazili vlastně do organizace Ondrášek vlastně také vznikla písnička kterou složili opět a Radeček společně společně s, s Janisem Sidovským, který nám vlastně pomáhal i s produkcí celého toho přímého přenosu v české televizi a zajišťoval vlastně ty známé osobnosti, které tam vystupovaly pomáhal se smlouvama a komunikoval vlastně s tou českou televizí společně s Janou Vožechovou a Martou, tak tak jsme vlastně vymysleli, vymysleli videoklip, který se natáčel jak ve studiích, ve studiích, české televize se známými osobnostmi, tak nám vlastně některé, některé osobnosti poslali i svá videa, jak natáčejí, vlastně zpívají tuto písničku bylo super mít tu možnost vlastně tenhle ten videoklip natáčet a střihat. Jsem na tenhle ten videoklip opravdu hrdý, že vznikl. Byla to super spolupráce. Tenhle videoklip můžete určitě najít taky na stránkách Pomozte dětem nebo na stránkách na, na YouTube Pomozte dětem. Myslím, že tenhle ten rok byl zase trošinku jiný a trošinku pestřejší v té komunikaci. Tenhle ročník pomocte dětem přinesl do sbírky 10 345 729 korun. Takže to bylo zase o něco víc než v tom ten předcházející rok. Zase jsme byli rádi, že to je stoupající. Zase tenhle ten ročník proběhl peříčkový týden takže i ten přinesl velice, velice pěkný výtěžek. Už jsme tam neměli ten velký koncert, který, který, jsme měli ten rok předcházející, ale bylo to zase, zase, jiné, zase jiné tím, že jsme měli ten videoklip. Jednou z velkých změn roku 2018 bylo i to, že se ředitelkou nadace rozvoje občanské společnosti stala Jana Vožechová. Tím pádem měla mnohem méně času na to nějakým způsobem pomáhat a organizovat neziskovku roku. Tím pádem mi byla svěřená celá neziskovka roku a už jsem se nemohl podílet tolik na věcech ohledně pomoci dětem. Tento ročník proběhl zase trošinku jinak, podařilo se, nám, podařilo se nám domluvit vlastně spolupráci s Asociací veřejně prospěšných organizací a to z toho hlediska, že jsme vlastně náš slavnostní večer uspořádali společně. Celý tento večer byl vlastně uspořádán v malostranské besedě a moderoval ho Marek Zelinka. Co bylo další věc, co jsem měl na starosti v roce 2018? Byl další ročník vlastně vzdělávacího programu Manažér, který byl stále za přispění České spořitelny. Zase se nám podařilo proškolit 18 účastníků nebo 18 lidí, kteří, kteří, ze kterých se stali manažéři neziskových organizací a myslím si, jako že že, tím, tím, že jsem ten, tím, že jsem tento vzdělávací cyklus dělal už po druhé, takže už všechno šlo mnohem lépe. Nejsložitější na tom letom programu je to nějakým způsobem domluvit, domluvit fakt jako ty termíny s těmi lektory, aby to na sebe navazovalo a aby to mělo, aby to mělo tu kontinuitu, aby ty účastníci doopravdy každý týden měli jeden kurz, další týden, další kurz a nakonec to měli uzavřený, uzavřený vlastně těmi testy a tou zkouškou o tom, jestli mají na to být manažerem neziskové organizace. Vždy jsem se snažil všem svým kolegům být na pomocný, doufám, že to vnímali, vnímali stejně. Za tu dobu těch čtyř let jsem se naučil opravdu spoustu, spoustu nových věcí. Jak už jsem tady říkal, tak už jsem nebyl jenom tím kameramanem, člověkem, který se nějakým způsobem podílel na produkci, dokázal si obstarat natáčení, ale stal jsem se vlastně koordinátorem a manažérem větších eventů, dokázal jsem zorganizovat vzdělávací akce. Podařilo se mi navázat spolupráce se zajímavými lektory, uzavřít, uzavřít partnerství s zajímavými lidmi na projektu Neziskovka roku a nějakým způsobem posouvat ty věci ohledně nezisku zase dál. Spolupracovat s hodnotiteli na neziskovce roku. To si myslím, že bylo taky velice přínosné. No a to, co následovalo další čtyři roky, tak to se dozvíte zase v dalších dílech. Budu se na vás těšit zase u dalšího dílu podcastu Placák a hlavně dejte odběr na můj YouTube kanál nebo sledujte můj podcast ve své podcastové aplikaci, tam určitě můžete také hodnotit. Mějte se krásně, dělejte to, co vás baví a plňte si své sny. Naslyšenou a naviděnou u dalšího dílu podcastu Placák.